Ahoj, tady Lukáš Venček, vítám vás u novýho videa. Dneska se podíváme na skvělou recenzi, kterou jsem dostal od Cindy Katayama, což je lektorka kvantové medicíny. Tuhle tu metodu ona sem přivezla před vlastně nějakýma zhruba 20 lety z Japonska a pomáhá s tím různě léčit vlastně lidi, odblokovat různé bloky v těle a tak dále. A ke mně přijela s tím, že jí vlastně v podstatě z ničeho nic zamrzlo rameno a přestala s tou rukou víceméně úplně hýbat. Takže pojďte se podívat na to, jakou reakci měla na vlastně moji práci. Zdravím vás, Lukáši, a chci vám dát tuhle video referenci, protože prostě za vás děkuju Bohu. A jsem hrozně vděčná, že jsem překonala svoje, že v Čechách moc nic jako neto a že jsem vás oslovila. Je to přesně 24 hodin, kdy jsem za váma přijela v úplně devastujícím, depresivním, úplně vyřízená stavu, což pro mě jako někoho, kdo tady v roce 2005 začal energetickou psychologii a léčil tady jako půlku národa 20 let od bolesti a psychiky a všeho možného, je pro mě vlastně jako hrozně těžký, jo, protože, ale klasická kovářová kobyla. Nicméně, aby teda, jestli to použijete jako referenci. Včera jsem za váma přijela s tím, že mám syndrom zamrzlého ramene. Vlastně ta story začala už někdy před měsícem a půl, kdy jsem z ničeho nic během chvíle prostě úplně ochrnula na levou ruku, pak jsem si to vlastně já sama kvantovou medicínou, protože jsem celý noci nemohla spát a nemohla jsem dělat nic jiného, než si léčit rameno, tak jsem to asi během 2 dnů jako zlikvidovala. A teď se mi to zase vrátilo a už mi to nešlo. Dělala jsem EFT, dělala jsem všechno možné, ale hlavně prostě mě bylo tak blbě jako těma bolestma, že to už ten mozek, který normálně něco opravuje, nedokáže asi něco opravit. A našla jsem vás a vy jste byl tak hodný, že jste mě zachránil, za což vám prostě jsem strašně vděčná. A chtěla jsem vám ukázat. Včera jsem k vám přijela a máte fotky, jak jsem vlastně říkal, jste dejte ruku jako takhle, tou druhou to dokážu. Takže to bylo asi něco takhle, udělejte takhle, tak já jsem vlastně udělala takhle, nic. Hodinu a půl jsem u vás prakticky prořvala, protože to strašně bolelo. A vy jste mi nařídil cvičit, dal jste mi cvičky, které jsem měla dělat. Ale moje silná intuice říkala, nic nedělej, ono to půjde samo. Dneska na dnešek jsem se vyspala, ale jako věděla jsem. Ale spíš si myslím, že jsem věděla o tom, jako o těch bolestech, po té masáži, ne to, co mě jako by bolelo, jo? Abyste jako, že jo, od toho masírování, tak prostě to bylo taky bolestivý. A necvičila jsem. A teď je to přesně 24 hodin, co jsem u vás byla, jo? A chci vám to ukázat. Na odťukání. A ještě jako úplně mi to nejde dozadu, ale normálně už si jako oblíknu si džíny. Normálně si oblíknu džíny. A všechno se to dělo tak jako pomalu. A já jsem to nechtěla totiž dělat, to cvičení. Protože moje tělo už vlastně 3 dny fungovalo na programu pohneš rukou, strašně to bolí. A kdybych dělala to cvičení, než se to jakoby usadilo, tak bych posilovala furt ten program, jako jakákoliv snaha rovná se urputná bolest. A to jsem nechtěla, protože takhle se vlastně programujeme. Takhle se programujeme na nemoce, na všechny věci. Jakmile se ta psychika přepíše a začne pro ní být normální, že když zvedne, pohne rukou, tak to je urputná bolest, tak je to potom těžký přepsat. Takže já jsem to chtěla i takhle vysvětlit, proč jsem necvičila a zatím pořád necvičím. A ta bolest se transformuje do takového jako tlaku. A to už si můžu i jako odťukat, ale já to nechávám, protože chci, aby se to tělo jako samo dalo dohromady. A jak vidíte, tak tohle to jsem ještě třeba před 3 hodinama neudělal. Možná ani před 2. Jo. A tady ještě malinko, občas to někde jako vrzne, ale pro boha, 24 hodin po masáži. Strašně moc vám děkuju a strašně ráda vás doporučím, protože syndrom zamrzlého ramene, já jsem k tomu přišla jak prostě, i pro vás to bylo překvapení, že to prostě bylo tak, já jsem to vyprávěla, že jsem vystoupila, já jsem do Prahy, byla jsem na obědě, blablabla, pohodička, vánek, přijela jsem domů, vystoupila jsem z auta, chtěla jsem odemknout a nic, nic. A říkám, co to jako je? Já nemůžu hýbat levou rukou. No a pak přišly ty bolesti a to teda byl mazec. No a pak jste přišel vy. Dík.
Tak jo, to bylo všechno. Moc děkuji Cindy za tuto referenci, moc si toho vážím, kor od takhle jako úspěšného člověka, že má jako radost s tím jí práce. Takže moc a moc děkuju. Všichni ostatní, pokud ještě neodebíráte videa, tak určitě nezapomeňte kliknout na like, odběr, případně můžete to nějakým způsobem komentovat, ať se to dostane k více lidem. Mějte se hezky a brzy na viděnou u dalšího videa. Ahoj.